Krásný nedělní večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u komentovaných zpráv. Dnes máme 17. března 2019 a vedle mne, jako obvykle, sedí Vladimír. Dobrý večer. Dobrý večer, Vladimíre. Pomalé přestávce zase zpátky v domovském studiu. Takže dneska se podíváme na ty nejdůležitější věci, které hýbou společností, je před volbami a dělají se čistky. Podíváme se na čistku v ODS. Tak. Klaus mladší skončil v ODS i v jejím poslaneckém klubu, jak všichni víme. Tak a já jenom se tady podívám, protože se mi to ztratilo. Je to takové, já tady v tom vždycky hledám a tentokrát jsme přišli skutečně rychle, abychom stihli začátek pořadu těsně po skončení písničky. Takže ještě jednou a už to tady máme. S okamžitou platností vyloučila výkonná rada ODS poslance Václava Klause mladšího ze strany. Tím mu automaticky zaniklo i členství v poslaneckém klubu. Místo šéfa školského výboru dolní komory parlamentu má obsadit někdo z občanských demokratů a z jejich zákonodárců. Předseda Modrých Petr Fiala řekl, že Klaus svým jednáním a vystupováním dlouhodobě poškozuje dobré jméno ODS. Dělá to i přesto, že byl několikrát varován. Už loni dostal něco, co jsme nazvali žlutou kartou, dodal. Poslanec, který patří podle průzkumu mezi nejoblíbenější politiky občanských demokratů, se jim vzdaluje už delší dobu. Otevřeně podporuje vystoupení Česka z Evropské unie v rozporu s názorem strany. Zpochybnil českou vojenskou misi v Afghánistánu. Otevřeně deklaruje, že v květnových volbách do Evropského parlamentu nebude volit kandidátku ODS. Vyjmenoval Fiala některé Klausovy prohřešky. Připomněl i jeho loňskou podporu senátorského kandidáta SPD Ladislava Jakla, bývalého poradce ex-prezidenta Václava Klause. Kdybych byl předsedou strany a měl tam řadového poslance profesora Fialu, nikdy bych ho nevylučoval, nebál se, že mě zastíní, nebo mi to pokazí, nebo že má jiné názory, reagoval Klaus mladší na svém facebookovém profilu. Vyjádření označil za poslední poznámku k ODS i kvůli tomu, že s řadou členů prý bude v budoucnu spolupracovat. Budu se snažit nabízet vize, pozitivní program a slibuji neměnit své názory. Například budu vždy hájit suverenitu republiky, i kdybych byl z 10 milionů lidí poslední, napsal. Předseda senátorů ODS Miloš Vystrčil míní, že Klaus se nechal vyloučit záměrně. Jasně jsme mu řekli, že má volnou cestu, aby se choval podle svého uvážení a přesvědčení. On ale pořád trval na tom, že zůstane ve straně. Asi čekal, až ho vyloučíme, aby mohl být mučedníkem, řekl. Proti rozhodnutí výkonné rady se Klaus může nyní odvolat k rozhodčí komisi ODS. Skutečnost, že skončí v čele školského výboru poslanecké sněmovny, je však podle šéfa poslanců strany Zbyňka Stanjury nevratná. Neočekávám žádný problém s politickou dohodou, uvedl v narážce na úmluvu parlamentních stran o rozdělení křesel v dolní komoře, kterou uzavřeli po volbách v roce 2017. Klaus na sebe naposledy upozornil v pátek, když přirovnal plán francouzského prezidenta Emmanuela Macrona na reformu Evropské unie ke knize Mein Kampf Adolfa Hitlera. Udělal to na pietní akci u příležitosti 80. výročí obsazení Čech a Moravy nacistickým Německem, kde kromě Klause řečnil i šéf komunistů Vojtěch Filip nebo lídr SPD pro evropské volby Ivan David. Rozruch vzbudil také před několika dny ve sněmovně při projednávání zákona o ochraně osobních údajů, který se označuje zkratkou GDPR. Počínání
zákonodárců přirovnal k jednání Židů o tom, kdo půjde do transportu. Nezlobte se, mě to připomíná, že jsme jako židovský výbor. Když nám řeknou, že máme vypravit transport, my rozhodujeme, že nemocné ženy ještě nepošleme, ty půjdou až příštím vlakem, ale jinak děláme to, co nám řeknou, prohlásil Klaus a dodal, že 57% zákonů jsou nařízení Evropské unie, pro které jako ovce zdvíháme ruku. Následnou výzvu poslanců ODS, aby jejich klub kvůli ideovým neschodám opustil, Klaus nevyslyšel. Připustil jen, že jeho příměr byl možná příliš drakonický a naznačil, že pokud bude vyloučen z ODS, mohl by založit vlastní stranu. Klaus mladší byl v ODS od roku 2002. Členskou legitimaci odevzdal o 7 let později na protest proti tehdejšímu předsedovi Mirku Topolánkovi. Před 3 roky se vrátil a o rok později byl v dresu modrých zvolen do dolní komory parlamentu, kde ho strana prosadila do pozice šéfa školského výboru. Na pražské sněmovní kandidáce figuroval Klaus na 3. místě se ziskem více než 22,5 tisíc přednostních hlasů. Se do poslanecké lavice dostal jako první na pásce. Počtu preferenčních hlasů ho celostátně předběhl jen předseda ANO a nynější premiér Andrej Babiš, kterého podpořilo přes 48,5 tisíce voličů. Vladimíre, co říkáš? Více jak 20% hlasů preferenčních? Více jak 22 tisíc kroužkovaných. To byl vykroužkovaný. Jo, to znamená, že hovorili 22,5 tisíce no, preferenčních hlasů, to jsou ty kroužkování. Václav Klaus mladší byl ohromným tahákem, protože ty jeho názory už lidi znali i před volbami a byl ohromným tahákem pro voliče takzvané pravicové strany, tedy ODS. Tím, že oni o něm říkali, ty spolustraníci, že je neřízená zcela, to je pravda. On si říkal to, co chtěl, takže to vyloučení se dalo celkem očekávat a já se musím přiznat, že jsem to čekal mnohem dřív. Na druhou stranu je zcela logické, že musí skončit v čele školského výboru sněmovny a ti z čtenářů různých Facebooků a internetů a diskutující, kteří tam nadávají, že to podpoří i SPD, tak jim bych chtěl jenom připomenout, že okamžitě po volbách se hlasuje o tom, které strany budou mít, kde, ve kterých, v čele kterých výborů budou mít své zástupce. A odhlasovalo se většinou poslanecké sněmovně, že ODS bude mít šéfa školského výboru sněmovny. Nikoliv jméno Václav Klaus, ODS. A teprve poté se v rámci té které strany hovořilo a vybíralo jméno. Takže je zcela na místě a podle platné sněmovní legislativy, že ODS bude chtít mít svého stranického člena, tedy ODS, v čele tohoto školského výboru. Ovšem otázkou je, zdali tam bude takový odborník na školství, jako byl Václav Klaus mladší, anebo zdali tam bude Brouk Pytlík, který sbírá všelijaké funkce jenom proto, že každá ta funkce přináší další peníze poslaneckému platu. Ale co se týče toho názoru ODS, tak je zcela po právu a podle legislativy sněmovní, že Klaus automaticky bude muset v této funkci končit. Já se domnívám, že Václav Klaus mladší setrvával v ODS možná právě kvůli této funkci, protože je to odborník přes školství
A domnívám se, že se zdravým rozumem, že velmi prospíval této komisi, ale když už jsme u této komise školské, tak tam půjde ještě i o další výměnu, protože nejenom, že byl odejít Václav Klaus mladší, ale z SPD odešli nebo utekli facebookovým způsobem i tři poslanci z SPD a právě Lubomír Volný byl také členem tohoto výboru školského. Tak u toho je to něco jiného. Tam se hovoří o právu strany na předsedu. Tam se nehovoří o členech toho výboru v té legislativě. To znamená, že jestliže budou požadovat ty zbylí členové SPD ve sněmovně, aby byl z tohoto výboru poslanec Volný, teď nezařazený, aby byl v podstatě vyškrtnut, tak to bude pouze na hlasování toho, kterého výboru, protože tam ta legislativní dohoda se týká pouze obsazení funkcí předsedy. Proto třeba se tam dohodlo, že předseda bezpečnostního obraného toho výboru bude, nebo bezpečnostního výboru sněmovny bude patřit SPD a teprve poté se tam vnitřní volbou nějak nebo jmenováním jmenoval pan poslanec Koten. Takže nevím, ale když už si vzpomněla, tak pan poslanec Volný je snad jeden z největších sběratelů všech různých funkcí, ve všech různých komisích, výborech, podvýborech a já nevím, kde všude možně. Dokonce je i členem nějakého výboru přes farmaceutiku a lékařské přístroje a tak dále. Nevím, jak by mohl absolvent pedagogické fakulty až tak rozumět lékařskému přístrojům a farmacii. Nicméně i za toto jsou příplatky. Takže tito sběratelé funkcí, pan poslanec Volných má asi 10, tak za každý z nich má peníze a Tomi Okamura prohlásil, že jeho příjem, tedy včetně těchto všech komisí, výborů, podvýborů a podkomisí a subkomisí a já nevím čeho ještě, takže jeho příjem se pohybuje mezi 120 až 150 tisíci korunami. Tak přičemž základní plat je 90 tisíc. Tak aspoň tady vidíme, o co těmto poslancům, sběratelům funkcí jde. Už nejsou lidi. Nejsou lidi, přesně tak. Na druhou stranu ale vidíme, vážení přátelé, jakým způsobem poslanci a vůbec sněmovna, ale i senát vydírají a odírají daňové poplatníky, protože se vymýšlejí všelijaký komise, subkomise, podvýbory a já nevím, co ještě. A to všechno platíme ze svých daní my. Samozřejmě. My jsme jejich zaměstnavatele. My máme třeba u nás ve sněmovně a i v Evropském parlamentu jsme členy verlibarského výboru, který se zabývá lovem verlip a podobně a tyhle ty věci. A to není všechno. Třeba jsem se tam taky dočetl, že my máme nějakého člena ve výboru ohledně ponorkových lodí nebo ponorek a takovýhle věci. Krásně to tady prohlásil na poslední návštěvě Tomi Okamura, jak se uplácejí poslanci. Budeš do parlamentu a když není člověk neúplatný, tak mu přijde někdo z toho parlamentu, řekne, hele, my budeme tady dělat nový podvýbor, kdy se budeme zabývat, jakým způsobem se bude měřit teplota v zadku. No a když tam půjdeš, my tě tam nominujeme. Budeš dostávat o 50 tisíc euro měsíčně víc, ale musíš hlasovat s náma, jinak bys tam nemohl být. To jsou ty pašalíky. Takhle se uplácejí poslanci, že se vymýšlí nesmyslné výbory a podvýbory a daňový poplatník jako idiot to všechno platí. Zpátky k Václavu Klausovi. Já se domnívám, že volební výsledek ODS byl především výsledkem jména Václav Klaus mladší. Určitě to byla nejdůvěryhodnější osoba v ODS. Domníváš se, Vladimír, že tato situace nastala právě teď před eurovolbami?
Že je tam nějaká spojitost s tím, že se chtějí jaksi očistit? No, já bych řekl asi tak, že nejvíc je naštvalo to, že Václav Klaus veřejně prohlásil, že nebude volit kandidátku ODS do evropských voleb. On neřekl, koho bude volit, ale nebude to ODS. A potom se vyjádřil naprosto přesně o Macronově vizi Mein Kampfu a co se týče toho hlasování o zákonech v české sněmovně, v českém parlamentu, protože to schvaluje Senát, tak má taky pravdu, protože kdo se zajímá o historii druhé světové války, já jsem to o tom hovořil v tom cyklu o válce, o varšavském getu, tak tam opravdu ty výbory těch Židů vybírali 200 až 250 do toho transportu, který jel rovnou do plynu, a vybírali ho samotní ti Židové. Židé teda, jo, ti Židi. A to tež dělá náš parlament. On tam přijde podle pana Klause 57, já mám dojem, že to je ještě víc procent zákonů, které musíme, ať chceme nebo nechceme, zkrátka podle Lisabonské smlouvy musíme podepřít. Takže já bych tato jeho slova naprosto podepsal. Jak říkal, řekl to drakonicky, ale pravdivě. Ale pravdivě, přesně tak. Co se týče vyloučení Václava Klause, já si myslím, že ODS to samozřejmě přežije. V těch evropských volbách i to samozřejmě poškodí. Přežije odchod těch tří poslanců i SPD. Samozřejmě i to v evropských volbách taky poškodí. Protože je spousta lidí, kteří, hlavně z Moravskoslezského kraje, kteří v podstatě byli na straně pana poslance Volného. A největší, co se mě dneska nejvíc pobavilo, já se omlouvám, vážení posluchači, já to musím říct, to byla obsáhlá diskuze pana poslance Mariana Bojka. Bojka, ano. Kterého já jsem vůbec ani neznal. V životě jsem ho neviděl ve sněmovně promluvit. V životě jsem ho neznal předtím a po tom odchodu z SPD ho taky v životě už neuvidím, protože to jsou v podstatě lidé naprosto ve stejné situaci, jako byli úsvitáci, protože já se vás zeptám, šáhněte si do svědomí, ta jména byly v době puče v úsvitu jmenována dnes a denně ve sdělovacích prostředcích. Znáte ještě dnes někdo poslance, bývalého poslance úsvitu? Já znám jenom dva. A tak toto dopadne tady. Taky poškodí to SPD, ale nezničí to. Ale je pravda, že Marian Bojko přiznal právě v tom rozhovoru, který jsme vedli na Facebooku, to, že jim hlavně vadilo financování SPD, to znamená, že tam byla ta stopa peněz, jak se říká, a přirovnával nebo dával do protikladu to, jak financují členy v regionech, třeba ANO, a co mě teda nejvíce zarazilo, tak to bylo přirovnání k Pirátům, kteří všechny peníze rozdělují do krajů. Já jsem se opravdu musela zasmát. Tenhle člověk, který se vyšplhal po zádech Tomia Okamury, by velice rád přišel k penězům milionům. A k milionům. A já to tam vidím jako hlavní důvod. No skutečně to byly ty finance, které chtěli do těch organizací. Ve všech krajských organizacích, jestli vůbec mají ty Piráti, tak jsou ti poslanci. Takže si rozdělili peníze mezi sebou. Ti poslanci. Vždyť oni se ani pořádně neznali. Ne, vůbec se neznali. Když se dostali do parlamentu, tak se neznali, to jsme viděli. Poprvé. No, tak to bylo docela úsměvné. Kdyby to nebylo tragické, tak je to směšné. Nicméně, zatím si asi domnívám, že zatímco Václav Klaus, pokud si založí nějakou vlastní pravicovou stranu, tak by měl v příštích parlamentních volbách šanci uspět. Václav Klaus starší o tom mluvil.
že je potřeba založit stranu pravicovou v tom směru, jak v podstatě ji on zakládal na konzervativních principech. Ale nikdy to ani Václav Klaus starší nesplňoval. Já ti říkám, ale jenom, co říkal. Ale on to taky nesplňoval, to byla čistě klientelistická strana. Ale byla také jiná doba. Výtah moci to bylo. To určitě. Nic jiného. Ale to jsem chtěl říct, že by určitě uspěl, pokud si oni odšetří, poslanci založí politickou stranu, tak spláčou nad Vejdělkem. Na druhé Zrada straně se neodpouští. Přesně tak, oni mají právě ten černý puntík, ten punc zrádců. Právě proto neodešel Václav Klaus mladší. Ten má úplně jinou pozici. Ano. A nehledě na to, že jak on, tak jeho otec, oni ovládají vyšší principy řízení. Na rozdíl od mnoha jiných, například pana profesora Fialy. Asi tak. Tak zůstáváme stále ještě v ODS. Dneska jim vypereme prádlo. Bývalý místopředseda ODS a někdejší ministr vnitra Ivan Langer už není členem regionální rady strany v Olomouckém kraji. Výkonná rada ODS na sobotním zasedání v Praze rozhodnutí krajské organizace anulovala s tím, že jednání s němu provázalo procedurální pochybení. Informoval o tom týdeník Respekt. Předseda regionálního sdružení ODS v Olomouckém kraji Michal Zácha v neděli řekl, že šlo o formální pochybení Olomoucké oblasti a krajská organizace to netušila. Regionální sněm se musí sejít znova. Výkonná rada předtím vyloučila ze strany poslance Václava Klause mladšího, tak jak už jsme se o tom před chvilkou bavili. Takže co říkáš na to, že Ičko... Pan Ičko už prohlásil, že po odstranění této procedurální chyby se o to vedoucí místo v této organizaci krajské Olomoucké bude znova ucházet. Ale já se domnívám, že pokud ho nevyloučejí, pokud se tak stane, takže se stane opět tento kraj pro voliče ODSka nevolitelná, protože o Ičkovi víme úplně všechno. To byl mafián až na půdu. Až stykadly, ano. A teď tady máme velice vážnou zprávu. Policie prověřuje schvalování teroru na sociálních sítích. Česká policie v souvislosti s pátečním teroristickým útokem v mešitách v Novém Zélandu prověřuje, zda někteří lidé především na internetu a sociálních sítích se nedopustili schvalování tohoto trestného činu. Všechny aktivity, které by se daly vykládat jako schvalování trestného činu, policie pečlivě prověřuje a zajišťuje důkazy pro případné trestní řízení, uvedl na Twitteru ministr vnitra Jan Hamáček. Policejní prezident Jan Švejdar zdůraznil, že policie nebude tolerovat žádné projevy souhlasu s terorismem, extremismem nebo podněcování nenávisti. Máme celou řadu nástrojů, jak pachatele tohoto druhu trestné činnosti odhalovat. Zmíněným aktivitám věnujeme zvýšenou pozornost a každý zjištěný skutek bude důsledně prošetřen, napsal na Twitteru šéf policejního sboru. Kriminalita se přesouvá do kyberprostoru a policie je připravena reagovat, dodal. Při střelbě ve dvou mešitách v novozélandském městě Christchurch zahynulo 49 lidí a další jsou v kritickém stavu. K útoku se přihlásil australský pravicový radikál, který uvedl, že ho k činu vedly protiimigrační motivy. Čin v pátek odsoudili čeští vládní i opoziční politici. Policie už stíhá autory některých nenávistných komentářů na internetu, například za výroky, které se na podzim 2017 objevily na sociálních sítích pod fotografií žáků první třídy z Teplické základní školy. Policisté obvinili 3 lidi. Do třídy chodili převážně romské, vietnamské a arabské děti, diskutující v komentářích k fotce třídy navrhovali poslat prvňáčky do plynu nebo do třídy hodit granát.
Policejní prezident Švejdar dnes připomněl, že kriminalita v kyberprostoru každým rokem roste. Jak je to možné? V roce 2011 zaznamenali kriminalisté 1500 trestných činů spáchaných prostřednictvím internetu. Loni už jich bylo 7000. Největší meziroční nárůst byl registrován v oblasti mravnostních trestných činů. V oblasti násilných a nenávistných projevů byly evidovány různé formy extrémních projevů na sociálních sítích, komunikačních platformách nebo na diskuzních chatech zpravodajských serverů. Přibývá i tzv. Hoaxů, tedy poplašných zpráv, které bývají spojeny s phishingovými útoky, uvedla policie na webu. Dneska jsem viděla fotku takové černé dívenky, vypadalo, že je to cikánka, a ta tam měla tak nenávistné slovní projevy. Ano, Čechy vybít, pozabíjet a tak, ano. Já a tato fotka tam neustále se objevuje a žádnou blokaci jsem neviděla. Hmm. Jak je to možné? Opět je tady dvojí metr, takzvané pozitivní diskriminace, kdy určité menšiny si mohou dovolit urážet rasistickým způsobem většinu a je to v pořádku. Jak to vidíš, Vladimíre? Jestliže tady jsou dnes a denně zabíjeni Evropané, muslimy a nikdo z vládních činitelů se proti tomu neozve, dokonce jsou takoví vládní činitelé, ne naši, pravda, ale i někteří naši, kteří tvrdí, že si na to bude muset Evropa zvyknout, že se bude znásilňovat a vraždit, tak tato nečinnost by měla být taky trestána. Já samozřejmě nesouhlasím s tím, aby se na fotku dětí, nečeských dětí v těch Teplicích, aby se psali takové nesmysly jako do plynu nebo granát. To s tím nesouhlasím, to je něco, co je mimo mého chápání. Na druhou stranu se ptám, Soňo, jestli pak si se dneska vůbec dočetla, že v Africe se nedávno muslimové zabili 38 křesťanů, většinou žen a dětí. Ne, to ani slovo. Pro náš mainstream není vůbec podstatné, co by o tom ale tady psali. Se budou trestat lidé, kteří budou souhlasit s tím, že se muslimům udělalo to, co dělají oni nám. Já si myslím, že hlavně by se měli zamyslet, pánové, na ministerstvu vnitra, co způsobuje růst rasismu. Jestli to není právě onen dvojí metr pozitivní diskriminace a tím pádem nespravedlnost. Občanská společnost má být postavena na spravedlnosti. Bez spravedlnosti ve společnosti nemůže být nikdy smír. Není divu, že vzrůstají tyto rasistické projevy a vůbec celkově i taková brutalita a nebo hrubnutí společnosti. A nenávist mezi lidmi. Jinak, co se týče toho, mě naprosto zarazilo, jak policie národu vyhrožuje. Policie, která má pomáhat národu, lidem a chránit je, jak jim vyhrožuje. A vyhrožuje jim jenom za názor. Nepřipomíná ti to Heydrichiádu? No, připomíná mi to Heydrichiádu. Samozřejmě, jenom si říkám zaplať pámbu, že už tady na Pankráci nefunguje, nebo v pečkárně nefunguje sekerárna. Protože to byla kulka nebo sekera za schvalování atentátu tehdy. A já jsem byl konsternován toho tím, jak policie veřejně vyhrožuje národu, že bude stíhat každého, kdo bude mít jiný názor, než jaký je oficiálně povolený. Je trestným činem vyjádřit svůj soukromý názor, pokud nenabádám, aby se tam šlo vraždit. Samozřejmě nabádání k trestným činům, to je trestný čin, jasný. Ale jestliže tam někdo napíše, že se nediví, že se to stalo, protože se to stalo u opačném gardu, Bataclanu, v Barceloně, v Londýně v metru, v Berlíně na náměstí, tak se budou tito lidé trestat? Za minulého režimu jsme říkali, tady jsme my, lidi,
a tam jsou oni, naši nepřátelé. V současné době podle vyjádření tohoto ministra vnitra a prezidentského ředitele, tak jsme se dostali opět do situace, kdy jsme na jedné straně my, nepřátelé, lidé, a na druhé straně jsou oni. A oni jsou naši nepřátelé a my jsme jejich nepřátelé a oni mají moc, a tak nás budou likvidovat. A mají svou pravdu, kterou my musíme respektovat, ano, protože to je jejich pravda. Jediná správná. Jediná správná. Ale, Soňo, co jsme si zvolili, to máme. No tak my jsme tohle nechtěli, nikdo tohle to nechtěl. Ale volby dopadly tak, jak dopadly. Jasně. Vyměnily se generace, na kterých se podepisuje výchova, ano, velice účelově vedená. Vymývání mozků. Manipulacemi, ano, a tak dále. Přesně tak. Tak podíváme se radši na další zprávu. Také to nebude nic radostného. Ministerstvo obrany chce lidi připravovat na válku nebo krizi. Ministerstvo obrany hledá cestu, jak motivovat civilní obyvatelstvo, aby se cvičilo pro případ války či jiné krize. Připravuje proto masivní podporu různých branných spolků. První pomoci, střeleckých, parašutistických, modelářských nebo motoristických. Extremisté by ale šanci neměli, protože obrana by kontrolovala, komu peníze jdou. V rozpočtu na to bude mít podle plánu 200 milionů korun ročně. A co, Vladimír, je to titulek, já už to nebudu dál rozvíjet, protože tady se jedná o peníze a hlavní to, kdo bylo řečeno, a co takový vojáci tam se v záloze za mír. No to jsou ty extremisté. To jsou ty extremisté, ty nedostanou nic. Tady ty peníze dostane především ta skupina, která to bude dirigovat a řídit, a na kvůli tomu se to zřizuje. Ale co mě nejvíc zaujalo na tomto článku, že jsem ho taky četl. Na jedné straně tady máme závaznou směrnici Evropské unie o odzbrojení evropského obyvatelstva. My jsme se, pravda, odvolali k Mezinárodnímu soudu, kde to stejně prohrajeme, to je naprosto jasné. My jsme s tím nesouhlasili, s tím odzbrojováním. A na druhé straně oni nás tady chtějí učit střílet, abychom se mohli v případě potřeby bránit. Ale čím? Čím se budeme učit střílet? Prakem? A nebo špuntovkou? Na jedné straně nám Evropská unie přesně tak, jak to říkal Václav Klaus mladší, nařizuje, a na druhé straně my se budeme cvičit. Nic proti tomu. Vycvičit by se ti lidé, ti mladí lidé mohli. Neuškodilo by jim to. Ale stejně by neměli v případě potřeby čím střílet. Mě teďka napadla taková asociace. Vzpomínáš si, co řekl Einstein? My jsme už ve třetí válce. On sice mluvil o čtvrté, ale říkal, že bude vedena kamenem a kyjem. Ne, to bylo jinak. Oni se ho ptali, čím bude vedena třetí světová válka. A on řekl, to nevím. Ale vím, čím povede lidstvo čtvrtou světovou válku. Kyjem a kladivem. A teď se blíží ta třetí. Možná, že se spletl o jednu. Ne. Protože ta třetí válka bude jaderná. Já tě rozumím. A pak se to zase otočí a začne se mlátit kamenama. Takže no, uvidíme, se nespletl. Na to naprosto přesně to vyjádřil. Naprosto přesně. Jasně, ano, on to řekl přesně. Ale já ti jenom říkám, že v případě, že jsme již ve válce a podívám se třeba do Paříže, jak se tam vede válka, tak už je to skutečně tím kamenem nebo baseballovou pálkou a nebo podobně. Já vím, že ty to myslíš jinak, ale mě ta asociace takhle napadla. No, podíváme se na Slovensko. Tady se jedná o světovou válku a tam v té Paříži, tam se vyvíjí pomalu občanská válka, to ano. Tam se ještě a ta se nevede jadernýma zbraněma. I tentokrát to bylo opravdu v Paříži husté, ale než se tam dostaneme, tak máme blíž Slovensko, kde proběhlo první kolo prezidentských voleb. Vyhrála to tam kandidátka Čaputová Zuzana a Maroš Ševčovič. Ti se dostali do finále a budou spolu bojovat ve druhé prezidentské volbě. Ale je dobojováno,
Díky Kotlebovi se do druhého kola nedostal žádný národní kandidát. Podle autora článku si občané Slovenska zvolili kandidáty, kteří by na postu prezidenta představovali garanta politiky Bruselu. A je to podle něj symbolické, protože dříve díky hlasům slovenských europoslanců Evropský parlament nepřímo schválil přijetí migrantských kvót. Na to se také podíváme. Lehocký, který to píše, předpokládá, že Štefan Harabin nedostal dostatečný počet hlasů kvůli tomu, že podle posledního průzkumu měl šance na vítězství a proto část národně orientovaných voličů mohla nabít dojmu, že mohou v klidu volit Kotlebu. Autor článku píše, že ve druhém kole voleb lze očekávat remízu. Hlasům pro Čaputovou se mohou přidat hlasy stoupenců Mikloška, Krajniaka, Tauchmanové a Mistríka a k hlasům pro Ševčoviče, voliči všech ostatních kandidátů. Je však také možné, že se mnozí z národních voličů druhého kola nezúčastní. Pan Harabin dostal přes 14,5% hlasů, pan Kotleba něco málo přes 10. Takže vzhledem tomu, že Ševčovič dostal 18, tak pokud by tady byla vytvořena jakási jednotná linie, jeden kandidát, by se byli schopni domluvit, tak by se dostal pan Harabin velice lehce do druhého kola. A jsme tady u toho. Zatímco kandidát Mistrík odstoupil, protože byl v podstatě byl volen stejným elektorátem voličů, jako byl Ševčovič, tak aby se netřístili ty hlasy, tak odstoupil. Kdyby byl stejně státotvorný a vlastenecký Marián Kotleba, tak všechny preference, všechny výzkumy veřejného mínění před volbama ukazovaly, že se nemůže dostat do druhého kola. A kdyby byl odstoupil doporučením, aby tedy volili všichni pana Harabína, tak to by bylo podle mého názoru státotvorným činem. A to je přesně to, o čem já hovořím, když myslím o spojování. Netříštit se. Vrátíme se k tomu. To je výstraha pro nás. To je výstraha pro nás. Proč tady tříštit síly proti migrantských stran nebo jedné jediné straně, která má šanci se tam dostat. Ale je to přesně jasně vidět a teď se tam bude rozhodovat mezi, já to řeknu asi na našem příměru, jako kdyby se do druhého kola českých voleb dostal Drahoš a Horáček. No tak to je obdobná situace. Jo, protože tu paní jsme nikdy nikdo neviděl, byla v neziskovkách, podporuje eurohujerka až do aleluja, je to Serešova kandidátka, Sereš ji udělal a Ševčovič je eurohujer, to samé. Takže bratia Slováci, je mi vás lúto. A může nám být líto i V4. A v tom případě V4, ano. Protože, a to budeme svědky, to je prognóza, protože paní, ta vyhraje ta Čaputová, ale protože to se zaplatí zase, bez toho zaplatí, včetně toho, že se platí hlasy. Tak. A je tam, jsem četl zase názor, že tam byly i manipulace nějaké, nevím. Ale paní Čaputová bude přesně poslouchat notičky jako pimperlová ta loutka tahaná za provázky a může rozložit celou V4. A to je cíl celé této volby. Rozložit V4. Už se to snažil udělat Netanyahu v Polsku. Uvidíme, že V4, jakmile se jednoty zbaví, tak s náma zametou. Oni se nás totiž ty V4 báli, to je dost velká síla. Není to dobré ani pro nás tento výsledek.
Tak já jsem tady měla, chtěla jsem sem dát jednu zprávu, teď mi jsem hubla jiná, tak podíváme se na Evropská unie, vydala prohlášení k výročí referenda na Krymu, vyjádřilo se i Petříčkovo ministerstvo. Evropská unie je i nadále pevně odhodlána prosazovat suverenitu a územní celistvost Ukrajiny. Evropská unie opakuje, že toto porušení mezinárodního práva neuznává a nadále odsuzuje, uvedla šéfka evropské diplomacie Federica Mogheriniová ve svém prohlášení u příležitosti 5. výročí připojení Krymu k Rusku. Dokument uvádí, že akce Ruska vedly k nebezpečnému zhoršení napětí v Kerčském průlivu a Azovském moři. Evropská unie znovu opakovala svou výzvu okamžitě a bez předběžných podmínek propustit zadržené ukrajinské námořníky, plavidla a vybavení. Kromě toho prohlášení odsuzuje stavbu Krymského mostu a vyzývá ke svobodnému a snadnému proplouvání všech lodí Kerčským průlivem. Ministerstvo zahraničí České republiky při této příležitosti rovněž zveřejnilo na své facebookové stránce prohlášení, v němž se hovoří o porušení mezinárodního práva ze strany Ruska a o anexi Krymu. Česko, stejně jako celá Evropská unie a naprostá většina států světa, považuje Krymský poloostrov za součást Ukrajiny, uvádí se v prohlášení. Je to lež. Víc a víc států světa uznává Krym jako ruské území. Všichni tito váleční štváči, a Mogheriniová mezi ně patří, tak moc dobře vědí, že to je naprosto jiná situace, než jaká byla s srbským Kosovem. Tam nebylo žádné referendum, tam to bylo protiprávní, tam měli řvát. Tady podle ukrajinské ústavy proběhlo ústavní referendum, které dopadlo 96% pro připojení k Rusku, a oni řvou, že to tak není. Mě to spochybňují. Je to porušení nebo snaha o porušení ústavy Ukrajinské republiky, Ukrajiny, protože tam to v té ústavě bylo. Mimochodem, na tom Krymu proč neřvali, když se na tom Krymu konalo referendum první po rozpadu Sovětského svazu a tehdy Krymané mají blíž k Ukrajině, no tak zůstali v Ukrajině referendem. Ano, bylo to právo na sebeurčení národa v tom prvním případě i v tom druhém. Přesně, ovšem, tak. Pouze ten první, jim se hodí do karet. Já tady ještě dočtu, Sergej Celkov, člen výboru Rady Federace pro zahraniční záležitosti za Krymskou republiku, komentoval prohlášení, které Evropská unie rozeslala v souvislosti s 5letým výročím referenda na Krymu, v němž je zdůrazňována přízeň Evropské unie vůči suverenitě a územní celistvosti Ukrajiny. A on říká, tímto prohlášení oni ve skutečnosti ospravedlňují akce Ukrajiny týkající se incidentu v Kerčském průlivu navzdory skutečnosti, že to byl Kyjev, který porušil mezinárodní právo. Toto bylo opakovaně zmíněno v nejvyšších kruzích v naší zemi a byly předloženy důkazy v Evropě, však tvrdohlavě odmítají vidět skutečnost. Většinou se příliš nesnaží pochopit, co se stalo na Krymu v roce 2014 a také to, co se stalo v Kyjevě koncem roku 2013. Celkov uvedl, že Krym se připojil k Rusku zcela legálně v souladu s normami mezinárodního práva. V Evropské unii to nechtějí pochopit. To je podstata moderního evropského společenství dvojího standardu. Domnívají se, že zdaleka ne každý má právo na sebeurčení, zejména na Krymu. Evropa ještě nebude dlouho uznávat poloostrov jako nedílnou součást Ruska, i když se již objevují rozumné hlasy, uzavřel. Krym se stal součástí Ruska po referendum, které na poloostrově proběhlo v březnu 2014. Drtivá většina občanů Krymu a Sevastopolu v něm tehdy kladně hlasovala pro připojení poloostrova k Rusku. Krymské úřady dané referendum uspořádali po státním převratu na Ukrajině, který proběhl v únoru roku 2014. Ukrajina toto území stále považuje za své a uvádí, že je okupováno. Ruská vláda nejednou prohlásila, že obyvatelé Krymu za nové sjednocení s Ruskem hlasovali demokratickou cestou a v plném souladu s mezinárodním právem a stanovami
OSN. Podle ruského prezidenta tím byla otázka Krymu definitivně vyřešena. Oni tak budou neustále tady v té Evropské unii podívané štěkat a štěkat a štěkat, a mně to připadá jako psi, když štěkají na měsíc, protože to nemá vůbec žádný jiný dopad. Co se týče toho incidentu v Kerském zálivu, tak Amerika kvůli tomu, že Rusové si tam bránili svoje teritoriální vody, tak na ně dala další sankce. Ale já musím jenom citovat Vladimíra Putina, který řekl, že díky těm sankcím se Rusko stává téměř soběstačným a teď v současné době se rozvíjí ohromným způsobem a rychlým vývojem IT systémy a tato IT technologie, kterou dřív Rusko nakupovalo. Teď na to jsou uvoleny sankce, tak za chvilku se Rusko stane podobně jako v pěstování pšenice, tak předtím ji kupovalo, dneska je největší vývozce na světě. Takže jen dál a větší kapky. Nehledě na to, Soňo, jak dlouho byly a jsou sankce, dřív se tomu říkalo embargo na Kubu, 40 let. Přes 40 let. Přežili to. A Kubánci jsou šťastní lidé. Tak oni se tam uvolnili teď poměry, doufejme, že se to nikam nezvrhne. Doufám, že ti lidé budou stále šťastní. Doufám, že si Kubánci nenechají ukrást ten svůj nádherný a svobodu. A svobodu. Zůstáváme v europarlamentu. Chtějí povinné kvóty. Europarlament schválil zřízení fondu pro azyl a migrace. Evropský parlament schválil vytvoření fondu pro azyl a migraci, což znamená povinnou účast programu tohoto fondu pro všechny členské státy Evropské unie. Pardon. Pro tento návrh hlasovali tři poslanci také strany Směru SD. Podle Richarda Sulíka, předsedy strany Svoboda a Solidarita, Evropský parlament dne 15. března toto usnesení skutečně přijal. Fond přitom bude disponovat značnými finančními prostředky, a to v hodnotě větší než 10 miliard eur. Sulík uvádí, že to bude možné proto, že do daného fondu budou muset přispět všechny členské státy Evropské unie. Podle členů komise, kteří tento návrh předložili, je rovněž nutné podporovat legální migraci. Sulík říká, je vidět, že pánové v komisi v ničem z poslední krize se nepoučili. V tomto svém videu Sulík dále zdůrazňuje, že má vzniknout nová azylová agentura Evropské unie, podotýká, že se má také zvýšit úloha nevládních promigračních organizací. Tak a já se podívám na to nejdůležitější. Zpráva o návrhu rozhodnutí Evropského parlamentu a Rady ohledně zřízení fondu pro azyl a migraci vypovídá o tom, že by měl fond podporovat účinné řízení migračního toku, a to podle všeho prostřednictvím podpory společných opatření ohledně přijímání osob, které potřebují mezinárodní ochranu, prostřednictvím přesídlení a přesunu žadatelů o mezinárodní ochranu či osob, kterým byla poskytnuta mezinárodní ochrana mezi členskými státy, stejně jako prostřednictvím podpory integrační strategie a účinnější politiky v oblasti legální migrace. Tohle se na nás řítí. Zpráva z německé tajné služby byla u nás mainstreame. V Německu se odhaduje na 5 000 džihadistů Islámského státu, který po porážce Islámského státu se zamíchali mezi migranty. Postupně, ne najednou, postupně. Takže máme se na co těšit. A tady jasně vidíme, jak jsou důležité evropské volby. Protože pokud by tam, jak jsou ty směr poslanci Evropě, jaký jsou to vlastní zráci. Oni hlasují proti vlastní zemi. Ostatně naše taky všichni poslanci, ano, všichni ČSSD z výjima pana Kellera, všichni jsou stejné a právě proto je potřeba, aby se tam nedostali. Jenomže český člověk, český národ je v současné době, v současném demografickém složení už nepoučitelný. Těch mladých voličů, kteří jsou oslněni sluníčkářstvím,
tak přibývá. A snadným životem. A oni si vůbec neuvědomují, že si nad sebou rozvazují Damoklův meč. Já tomu chci říct ještě, že parlament, europarlament se bude snažit odsouhlasit věci, které by nový europarlament nemusel odsouhlasovat. Samozřejmě. To znamená, že teďka půjde teda skutečně do tuhého a je potřeba, aby lidé se spojili. Je pravda, že celou historii, tak jak je obývaná tady ta naše kotlina, se lidé tady mezi sebou neustále dohadují. Ty války a spory tady byly mezi lidmi vždycky, ale pouze když se lidé spojí, tak jak to dokázal Tomáš Garrigue Masaryk, nebo dneska jsem vzpomněla i na Gottwalda, my se musíme dát dohromady, jinak skutečně nám tak všem jde o krk, a to doslova. Podívej se na kandidátní listiny do Evropského parlamentu. Tam je tolik stran hlásící se k vlastenectví, ano, které nemají sebe menší šanci se tam dostat, protože mají 20-50 členů. Podívej se na kandidáty, kteří se tam hlásí. Nebo dokonce nemají žádné členy. A nebo dokonce nemají žádné členy, ano. Tak to je přesně ten případ, jako se stal v prezidentských volbách na Slovensku. Hlasy protimigrační, obávajících se, oprávněně se obávajících té migrační vlny, protože ta bude trvat furt, tak ty se rozrobili a Serešova loutka, paní Čaputová, Čaputová, k té Serešova loutka, kterou nikdo nikdy neznal a která už veřejně prohlašuje, že bude podporovat LGBT a adopci homosexuálních párů dětí a migraci a já nevím co ještě, tak se tam dostane do druhého kola. No, oni lidé jenom měli... proto, že lidé nedokázali potlačit své ego. Své ego. A ještě další věc je, že lidé mají pocit. Nelze volit pocitově. To, že se nám někdo líbí víc, tenhle, že je prostě, ten má kníra, ten nemá kníra, ten je takovej makovej, ono to v podstatě je jedno. My musíme volit rozumem a říci, ten, kdo má šanci, toho musíme podpořit. A ten, kdo se nezaprodá, kdo se nenechá uplatit, kdo se nenechá dát do těch evropských subkomisí na měření teploty v zadku. Tak a teď tady máme takovou Čaputovou v kalhotách, a sice Macrona. Macron obvinil žluté vesty z pokusu o zničení republiky. Skutečně tentokrát to tam bylo velmi husté v Paříži, co jsem viděla, tak brutální, ale zároveň i rozbíjení výloh a obchodů. Protože, to už jsme říkali minule, že se do žlutých vest implantovali členové Antify, kteří schválně to jméno těch žlutých vest a krédo, protože oni tam šli, tak oni to vlastně chtějí zničit a dělají všechno pro to, aby represe proti žlutým vestám byly takové, aby jim bylo zabráněno vůbec vyjít do ulic. Takže se podíváme, co říká Macron. Francouzský prezident Emmanuel Macron odsoudil včerejší nepokoje uspořádané žlutými vestami. Podle něho protestující chtějí zničit republiku. V sobotu se v Paříži konala v pořadí již 18. akce tohoto hnutí, které se zúčastnilo přes 7 000 lidí. To, co se stalo dnes na Elizejských polích, se nedá nazvat manifestací. Jsou to lidé, kteří chtějí zničit republiku. Mají na tom podíl všichni, kteří tam byli, napsal Macron na Twitteru. Macron vyzdvihl také nutnost přijetí tvrdých rozhodnutí, aby se podobné věci neopakovaly. Velké protesty žlutých vest začaly ve Francii v polovině loňského listopadu, tedy 17., když požadovali nezvyšovat daně za paliva a ceny benzínu. Vláda vyhlásila opatření, která měla zmírnit situaci, avšak účastníci hnutí nespokojení se sociální politikou i nadále vycházejí do ulic. V sobotu se v Paříži konala v pořadí, jak jsem říkala, 18. akce. Ministr vnitra Christophe Castaner
prohlásil, že se asi 2500 demonstrantů chovalo agresivně a přišli, aby ničili. Provokovali například příslušníky pořádkových orgánů a porušovali klidný pochod. Policisté byli nuceni několikrát použít slzný plyn, dýmovnice a vodní děla. Já jsem tam slyšela i střelbu. Podle televize BFM TV podpálilo několik demonstrantů kancelář banky La Banque Tarnot, která sídlí v přízemí obytné budovy nedaleko Elizejských polí. Drancovali rovněž obchody na hlavní pařížské ulici, hlavně obchod Hugo Boss. Zřejmě jim připomínal Hitlera. Podle průzkumu veřejného mínění je více než polovina Francouzů pro zastavení akcí tohoto hnutí. On už to ten ministr vnitra trošku opravil. První informaci, kterou jsem od něj četl, tak říkal, že to bylo 1500 speciálních výtržníků, kteří se na rozdíl od těch žlutých vest soustředovali jenom na to ničení. A já dodávám, už tady řekla, to jsou placení takzvaní profesionální demonstranti, antifa a podobné zrůdy, které jsou tam nadirigovány, zaplaceny, aby v podstatě znedůvěry hodnili žluté vesty. On to totiž není nic českýho, aby si na sebe ty lidi vzali tu žlutou vestu a dělali tam bordel, a už se to přetáhne do těch žlutých vest. Docent Valenčík má pravdu, ty žluté vesty by měly jasně pojmenovat, co chtějí a jak to chtějí řešit. A měli by to tvrdě vyžadovat. Tyto demonstrace za čas utichnou, protože lidi budou unaveni. Stejně tak jako policie, která se také stěžuje, že jsou naprosto vyčerpaní. Podíváme se do Srbska. Srbský prezident označil vůdce opozice za fašisty. Jedná se o pátou kolonu, která v Srbsku je skutečně velmi aktivní. Srbský prezident Aleksandr Vučić v neděli ostře slovně zaútočil na opoziční předáky, kteří rozněcují protesty proti němu a vládě. Ve chvíli, kdy o nich mluvil jako o fašistech, chuligánech a zlodějích, demonstrovalo několik tisíc lidí před sídlem hlavy státu, kde Vučić pořádal tiskovou konferenci. Já jsem se dočetla v jiné zprávě, že se jednalo o tisícovku, která vytvořila jakýsi kruh, drželi se za ruce, skandovali proti Vučićovi. Tak podíváme se, co říká Vučić. Tady jsem to měla. Tak opozice. Tady, tak. Teď se mi to tady ztratilo. Ano, už to mám. Srbský stát nedovolí, abyste násilím ohrožovali kohokoliv. Jestli si myslí, že násilím útoky na lidi, fyzickými útoky dosáhnou politických výsledků, ošklivě se mýlí, prohlásil v neděli Vučić. Opakovaně přitom častoval opoziční předáky urážlivými přízvisky. Fašista Obradovič a magnáti Vuk Jeremič a Dragan Djilas jsou nervózní a chtějí se znovu dostat k moci, aby znovu kradli, prohlásil prezident. Nemám problém mluvit veřejně. Lidé v Srbsku mohou vidět, kolik toho Djilas a Jeremič nakradli a Obradovič je obyčejný fašista a násilník, řekl také Vučić. Narážel přitom mimo jiné na dřívější obviňování Djilase a Jeremiče z nekalého nabití peněz. Tak to snad už můžeme tuto zprávu, už ji nebudu dále číst, protože to gro jsme z toho jak si vypíchli. Tady se jedná o úplně jinou věc. Tady se jedná o to, že prezident Vučić opakovaně odmítá zahájit rozhovory o vstupu do Evropské unie, opakovaně odmítá vstoupit do NATO, protože by tam NATO chtělo mít základny, s tím argumentuje, že jim NATO pobylo tím bombardováním spousty tisíce lidí, zničilo jim několik měst a většinu země a právě proto se musí zaplatit, podobně jako se zaplatil za 5 miliard Majdan v Kyjevě, tak se musí zaplatit tady ti, to ta pátá kolona, slíbit těm pár oligarchům, že si budou moci tu zemičku rozkrádat, jak budou chtít.
No a máme tady to, co tady máme. Já jsem jenom přesvědčen o tom, že prezident Vučič nebude tak slabý, jako byl kdysi ukrajinský Janukovič, který tomu té své policii Berkut zakázal nosit zbraně a oni je tam zapalovali zaživa bezbrané policajty. Bylo to špatné rozhodnutí. To bylo špatné rozhodnutí, on tam měl povolat armádu, tu loajální armádu a normálně to tam zlikvidovat. A bylo po Majdanu. Bylo po Majdanu, ale to je, tady se děje něco podobného, to jsou ty různé barevné revoluce. Ostatně u nás se to snažil Sereš rozpoutat taky podobně se Šimonem Pánkem. A podobně na Slovensku. Podobně na Slovensku, kauza Kuciak se jim k tomu velice dobře hodila. A teda už ne, že by mi bylo líto těch dvou mladých lidí, ale toto v té Jugoslávii nebo v tom Srbsku, to je klasický případ toho, jak zase vydrancovat další ovládnout stát. Další zemi. A hlavně zamezit ruské stopě. A přesně tak. A tam je tradiční velmi úzká vazba Rusů a Srbů vzájemná, takže zase se dělá všechno proto, aby se mohlo útočit na Rusko. Tak a ještě tady mám zprávu, která je zajímavá a trochu absurdní. Polští aktivisté se obrátili na amerického prezidenta Donalda Trumpa, aby pomohl získat od Ruska a Německa reparace z dob druhé světové války. Petice, která byla zveřejněna na webu Bílého domu, upoutala pozornost časopisu The New American. Autoři petice tvrdí, že Rusko okupovalo Polsko a dosud neobdrželo kompenzaci za ruskou a německou agresi. Podle časopisu polští aktivisté obvinují Moskvu a Berlín z toho, že doslova zničili a zotročili národ během a po ukončení války. Podle jejich názoru diktátorské režimy Adolfa Hitlera a Josefa Stalina dobyly Polsko v září roku 1939. Iniciátoři petice zdůrazňují, že považují amerického prezidenta za garanta poválečných dohod. Dosažení této historické spravedlnosti je nutné kvůli morálním a historickým důvodům. Navíc hrají klíčovou roli ve vytvoření z Polska důvěryhodného spojence USA před hrozbou, která vzniká v Evropě a Asii, tedy nové impérium zla. Cituje úryvek textu New American. Podle časopisu iniciativu podpořila polská vláda. Od poloviny února petice obdržela necelých 7 000 hlasů. Bílý dům reaguje jenom na petice, které podepsalo 100 a více tisíc lidí. Loni v létě politici polské vládní strany Právo a spravedlnost oznámili, že Varšava je namířena získat reparace nejenom od Německa, ale i od Ruska. Tehdy v polském sejmu slíbili připravit žebříček nároků vůči Moskvě. V ruském parlamentu zdůraznili, že Polsko nemá právo získat reparace od Ruska a označili žádosti Polska za cestu do slepé uličky. Během Potsdamské konference v roce 1945 bylo dosaženo dohody, podle které Polsko získalo reparace z částky Sovětského svazu a poslední dostali od východního Německa. Po několika letech se Sovětský svaz a Polsko dohodli, že od roku 1954 zastaví výběr reparací z NDR. A tak jenom fakt několik. Německo přepadlo Polsko 1. září 1939. 24. srpna 1939 polská Beková vláda poslala do říšského sněmu Adolfu Hitlerovi nejvyšší diplomatickou nótu, kdy ji naposled opakovaně žádala Německo o uzavření spojenectví a společného útoku na Sovětský svaz. 25. srpna 1939. Mám tady knížku, kterou napsali společně američtí a ruští historikové, byla to celá skupina, který se zabývají právě předzvěstí druhé světové války a jsou tam ofotografované veškeré smlouvy, doklady a je to takový itinerář druhé světové války. 25. srpna se ještě Poláci snažili
domluvit se s Němci a to už byl Wehrmacht na hranicích Polska při útoku na Rusko. A oni teď chtějí od Ruska reparace. Budeme žádat i my reparace od Polska za okupování Slezska a Severní Moravy. Těšínská, přesně tak. A navíc bych se zeptal těch pánů petentů, jestli pak ví, kdo je od toho fašismu nebo nacismu osvobodil. A jestli pak ví ti lidé, kolik to stálo ruských životů. Recipročně, že by platili Rusku? Ano. Jsou to nesmyslnosti. A tady vidíme takhle, Poláci a Rusové se nemají rádi tisíc let. A to možná, že ještě dřív. Ale vemte si jenom, že Velkopolsko za Litevsko, že polské velkopolské území sahalo až k Moskvě. No, Rusové si to nenechali vzdýbit, tak si to potom vzali zpátky. A Poláci dodnes mají sny o Velkopolsku, hegemonii, hegemonu východní Oni mají Evropy. Hegemonistické, já bych řekl, že čím dřív si Poláci uvědomí, že příchylnost ke Spojeným státům je pro ně smrtelný polibek, tím líp, protože oni si vůbec neuvědomují. Oni chtějí tam dvě raketové základny americké. Oni si to nikdy neuvědomují. Oni si nechtějí uvědomit a neuvědomují, že by to při eventuálním střetu odnesli z první ruky. A strýček sám někde za mořem, že by se na ně krajcvajc vykašlal, jako se vykašlal vždycky na všechny. A zapojil se do války, až když už byla vyhraná, tak se zapojil vždycky na vítěznou stranu. Jak první, tak druhé válce. Nevím, jak přemýšlí ty Poláci. Měli by se přečíst ještě znovu přístupovou smlouvu do NATO, kde ani není zajištěno to, že je eventuálně NATO bude chránit v případě konfliktu. Tam není ani zajištěno. Ono to tam je složitější. Je to tam složitější, ale není to tam. Ale není tam explicitně napsáno, že by tam ty vyšli vojáci těch ostatních států. Tam by se o tom začalo jednat. A našlo se nejlepší řešení. A to už by bylo pozdě. To by bylo pozdě, samozřejmě. Ne, nevím, já tohle to nemám rád, protože zaprvé o tom mám tu literaturu a ona to je nezáživné, protože to jsou jenom ty doklady, ale umí si představit. Proto taky ty Poláci dostali tak rychle na frat. Oni totiž do poslední chvíle věřili, že na ně ty Němci nezautočí. Ale že tam přijedou jako spojenci a společně, že zaútočí na to Rusko a už tam měli připravený ty husary s těma šavlema, s těma kopíma, s těma křídlama takovejma. Pedlajs vyjeli na ně pantery a za 14 dní bylo po Polsku. Je to taková historická naivita. Ano, přesně tak. Vážení a milí posluchači, a tímto skončily dnešní komentované zprávy ze studia Beta, se s vámi loučíme. Přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne a také samozřejmě poslech článku, pokud si na to uděláte čas. Načetla jsem Petra Žantovského. Musím říct, že tentokrát je opravdu zajímavý a doporučuji nenechat si ho ujít. Píše o důležitých věcech a moc pěkně. Takže to je ode mě všechno, jinak vás zvu ještě na kulturní večer, který je pro vás připravený a do příštího týdne přeji vykročit jako vždy tou správnou nohou. Mějte se fajn a brzy naslyšenou. Dobrou noc.